Hezký den, na Mobilmánii se dnes s námi podívejte na jednu nádhernou designovou novinku, o které vlastně ani nikdo moc dopředu nevěděl, že se chystá. Motorola ji kutila pěkně někde potají ve svých vývojářských dílnách. No a nakonec spatřil světlo světa tento nový smartphone Motorola Razr, nebo česky Razr, chcete-li. Samozřejmě telefon tohoto jména už tu byl, ale to už je dávno, bylo to Včko, nebyl to smartphone a Motorola pouze využívá toto marketingově povedené a dobře proslulé jméno, aby navázala na úspěch, alespoň co se prodejů týče právě s tímto smartfonem. Musím říct, že je dost dobře možné, že se jí to podaří, protože nová Motorola Razr je opravdu velmi pěkná a to, co má za výbavu, taky rozhodně řadí k top smartfonům současnosti. Uveďme hned na začátku, že se jedná o smartfon s operačním systémem Android, s dotykovým displejem, který, jak vidíte, zabírá téměř celou plochu přední strany. No a abychom se ještě vrátili k tomu designu, který vlastně Razr dělá Razrem, tak se podívejte na tu zadní stranu, díky které vám možná vytane na mysli právě to Včko z roku 2004, tuším, to bylo, no 2006. No a tady máte právě tu zadní stranu, která imituje povrch nějaký uhlíkový, vlastně je to i uhlíkový povrch, je to kevlarový materiál, který by měl zamezit i jakýmsi náhodným kontaktům telefonu s vodou, respektive pokud se tak stane, tak tomu telefonu ten kontakt s vodou rozhodně neublíží. Co je důležité, je tloušťka toho zařízení. Motorola si dala záležet, aby Razr byl opravdová žiletka, a tak zde máme pouhých 7,1 mm po většinové části plochy. Pak je tady ale brada, u které samozřejmě už se ani Motorola nevyhnula tomu, aby její tloušťka byla o něco větší ve srovnání například brady u Samsungu Galaxy S2, který tu máme, tak se můžeme podívat, že možná ta Motorola má dokonce tu bradu ještě o fous vystouplejší, ale ničemu to nevadí, protože telefon se v rukou drží skvěle. Padne do ruky dobře, ačkoliv i srovnání velikosti, když máme porovnat Motorola Razr a Galaxy S2, vidíte, že i Motorola je o něco robustnější, a to jak na výšku, tak také na šířku. A přitom má, dá se říci, téměř totožný displej. Není tedy úplně stejný, jedná se opět o Super AMOLED, což si myslím, že u Motorola není až takovým pravidlem. Troufám si říct, že dokonce snad Razr je jeden první z telefonů, který má Super AMOLED displej. Ten má rozlišení o něco jemnější než Samsung Galaxy S2, je to 540 na 960 bodů. A když si ten displej zapneme, což udělám potom za chvíli, když budeme i procházet prostředí, tak vidíme, že ty barvy jsou opravdu typické pro Super AMOLED, velmi syté a kontrastní. Černá je černá, na druhou stranu bílá, pro někoho není bílá, ale třeba trošku namodralá. A nakonec ten odstín trošičku modré je vidět, i když natočím ten telefon ve správném úhlu na kameru, tak vidíte, že je tady zkrátka takový ten modrý film. Co je důležité, že ten displej je tedy zřejmě pentail matice, protože pouhým okem, když se podíváte opravdu zblízka, tak tam vidíte nějaké ty okraje rastru, ale není to rozhodně nic rušivého. Pojďme se podívat ještě dál, než se budeme věnovat vnitřnímu prostředí, že Motorola Razr obsahuje čtveřici kláves, které ovládají operační systém Android. Motorola teda zvolila variantu kompletní sady. Ovšem, ty tlačítka se chovají trošičku nevyspytatelně. Podsvícena jsou v závislosti na tom, jestli telefon uzná, že se nachází v dostatečně tmavém prostředí, ve kterém je potřeba ta tlačítka zvýraznit. A to v tomto případě rozhodně není, protože jsme pod reflektory. Takže nevidíte to podsvícení, které tam je, ale které pokud nesvítí, tak dělá ta tlačítka docela nepřehlednými a musíte si asi spíše v hlavě zapamatovat, že zde je kontextová nabídka, druhé zleva je tlačítko Home, potom šipka zpět je druhá zprava a úplně na kraji je hledací tlačítko, protože prostě v některém osvětlení na to zkrátka neuvidíte. Dále nad displejem najdeme logo Motorola, které je takto pěkně plasticky vyvedeno do pokoveného materiálu a hned pod ním je reproduktor pro telefonní hovory. Ještě níže najdeme potom sekundární kamerku a tady možná to uvidíte i
na kameře, v tomto odrazu proximity senzor a senzor jasu, který právě ovládá jak displej, tak má na starosti i ta podsvětlení tlačítek. No a tady dole už jenom maličký mikrofonek, pojďme se podívat na tu zadní stranu. Ta už, jak jsem říkal, je z kevlaru, takže ten materiál působí velmi jemně, hladce a hlavně je matný, takže i když samozřejmě v určitém odlesku vidíme, že jsou zde jakési otisky nebo možná i mastnota snad, tak to není až tak do očí bijící, protože ten materiál to jakýmsi způsobem pohlcuje. Uprostřed logo Motorola, tady na kraji vidíte ještě nápis, který potom u prodejní vzorku nebude, že toto je vlastně tajný předprodukční vzorek, takže ještě musím uvést na pravou míru, že to není úplně finální, ale přesto plně funkční vzorek, co tu máme. Právě v té bradě vidíme, že už se skrývají všechny ty moduly, které se nevejdou do tak tenkého těla, takže je to kamerka, která má rozlišení 8 megapixelů a umí nahrávat Full HD video. Vedle je přisvětlovací LED dioda, docela výkonná, už jsem zkoušel udělat pár snímků a osvětlila tu místnost v pohodě. No a toto už je hlasitý reproduktor, jinak ta brada, respektive to prostředí, to okolí té brady je takové lehké zrcátko, je to plast, takže se můžete v tom i vidět. No a tady na zadní straně vidíte opět ještě jeden mikrofon. Co dělá tu Motorola taky velmi výjimečnou a v podstatě díky čemu bylo možné udělat tak tenké tělo, tak to je konstrukce, která není uživatelsky rozebíratelná. Vy se vlastně jediné místo, kam se dostanete, tak je právě tady na boku takový šuplíček, který, jak si ukážeme, je společný pro SIM kartu i paměťovou kartu, takže vlevo vložíte SIMku, vpravo paměťovku a dál do telefonu už v podstatě nikam jinam k baterii třeba přístup nemáte. Budeme ještě pokračovat s prohlídkou na pravém boku, tady je tlačítko pro uzamknutí, respektive odemknutí displeje, máme tu i tlačítko pro regulaci hlasitosti, to je kolébka dvoupolohová, dvoutlačítková. No a tady na tom levém boku, tady už jsme si ukazovali ten slot a nic dalšího zde není. Takže bohužel Motorola Razr si nedokázala na tom těle najít místo pro mechanickou spoušť fotoaparátu, ale tak na to už jsme u těch nových smartphonů také docela zvyklí, že to ovládáme prstem, tu spoušť. No a ještě chybí horní hrana, abychom byli kompletní. Zde majitelé televizorů s vysokým rozlišením ocení možnost připojení přes kabel HDMI, aby mohli přehrávat videa rovnou z telefonu v sousedství systémový micro USB konektor a tady na straně je to 3,5 mm jack pro sluchátka. Tak já ten telefon ještě jednou otřu, než se podíváme do samotného prostředí, abychom ten displej měli aspoň trošku čistý. Přece jenom ani na takto velké ploše se ulpívání otisku úplně nezbaví. No a teď jsme na zamykací obrazovce Motorola. Vidíte, že ta tapeta, která nám tam prosvěcuje ze spodu, je stejná, jako jsme viděli na promo materiálech, respektive produktových fotografiích, které Motorola zveřejnila v den představení tohoto telefonu. Doprava odemykáme, vlevo fotíme, takže rychlý vstup do fotoaparátu. A ještě se vrátím na zamykací obrazovku. Vidíte, že zde je taky přepínač hlasitého a vibračního nebo tichého režimu, podle toho, jestli si nastavíte do vibrace do tichého režimu nebo ne, to je na vás. Tak teď už jsme na pohotovostní ploše, která v duchu Androidu opět rozdělená na několik karet. V podání Motorola ta indikace, na které ploše se nacházíte, jsou pomocí tady těchto malých čárek v dolní části displeje, takže když přelistujete, vidíte, že už jste teď na kraji a cyklicky nám rotovat nejde, takže opět jenom doprava doleva. Při stisku tlačítka Home se dostáváte buď, pokud jste na některé vychýlené kartě, ne na té středové, tak se dostanete právě na tu střední. A pokud už jste na té střední kartě a přesto dáte home, tak se vám zobrazí taková část jakéhosi kolotoče nebo karuselu, chcete-li, a z ní můžete tedy přímou volbou vybrat třeba tu krajní plochu, takže na počet stisknutí je to v podstatě úplně jedno, jestli ze střední plochy uděláte 1, 2, anebo jestli ze střední plochy uděláte 1 a 2. Možná ten první způsob je i rychlejší. Takže takhle je vyřešeno menu, respektive pohotovostní plocha u Motorola. Nechybí Androidí notifikační lišta, u Motorola v ní najdete informace pouze o dostupnosti nebo respektive nedostupnosti bezdrátových modulů. Nejsou zde rychlé přepínače, vypínače těchto sítí, ale najdete je na jednom z widgetů, který si můžete vytáhnout na libovolnou plochu a vidíte, že i zde se potom můžete rychle přepínat do on anebo off. Jinak mi
zde máme tedy, jak už jsem říkal, prototyp, proto ta nabídka zatím jenom v angličtině snad nevadí. Základní čtveřice ikon ve spodní části displeje je měnitelná, kromě té pravé, protože tou se dostáváte do nabídky hlavní. Možná trošku to prostředí u Motorola připomíná TouchWiz u Samsungu a dokazuje to trošku i ta hlavní nabídka, do které jsme se právě dostali. Opět vidíte indikátor čárkami, takže je jasné, že rotovat, respektive rolovat se bude zprava doleva. A tak stejně je to právě, jak už jsme říkali, i u Samsungu. Jinak 40 těch ovládacích tlačítek, jejich funkce asi jasná, kontextová nabídka z jakéhokoliv místa, tlačítko Home podržením vyvolá naposledy spuštěné aplikace, ale chybí zde možnost uživatelského ukončení, šipka zpět je asi úplně jasná, no a lupa začne vyhledávat, to znamená ekvivalent toho, kdybyste si na hlavní ploše, respektive na některé z ploch ťukli do widgetu vyhledávání Google. Ještě se vraťme do té hlavní nabídky, abych vám zde ukázal, že je tady přece jenom trošku odlišnost, vy si můžete filtrovat ty aplikace dle toho, jestli chcete mít zobrazeny úplně všechny, nebo ty, které jste nedávno si třeba přidali, respektive nedávno použili, a tady jsou ty nedávno přidané. Tady vidíte, že nemáme staženou žádnou aplikaci. Co mi trošku připomíná nový Android Ice Cream Sandwich, protože to bychom ještě měli uvést na pravou míru, abychom si ujasnili, že Motorola, ačkoliv už je ve vlastnictví Google, tak v případě Razeru ještě nemá úplně nejnovější Android, má Android verze 2.3.5, protože samozřejmě Motorola vyvíjela tento telefon ještě dřív, než se o nějaké akvizici Google vůbec vědělo. Takže Android Gingerbread ve verze 2.3.5, tak přesto tady jedna věc v té nabídce, pojďme se k ní vrátit, mi připomíná trošku prostředí Ice Cream Sandwich, pokud si vzpomínáte, i tam máte rovnou z hlavní nabídky a v podstatě ze kterékoliv karty té hlavní nabídky přímý přístup do Android marketu. Ještě co se týče naklánění, protože i v Razeru je přítomen polohový senzor, tak vidíte, že Motorola povolila svému telefonu, aby i menu měl umístěný na široko, a ještě se podíváme, jestli to povolila pohotovostní ploše. Zde by to asi už úplně smysl nemělo, protože by se museli zcela přeskupit ty plochy. Takže pouze hlavní nabídka, můžete se na ní dívat i na šíř. Celkově ten telefon má velmi dobré zpracování, dojem z něho je určitě pozitivní. Málo kdo asi čekal od Motorola comeback v takovém stylu. Telefon se velmi dobře drží a je vlastně i docela lehký. Má nějakých 127 gramů, takže pokud to držíte v ruce, tak máte pocit, že na to, jak je ten telefon velký, tak vlastně neváží skoro nic. No a abych byl kompletní a dodal další parametry, které třeba nevyčteme z obalu, ze šasy toho telefonu, tak integrovaná baterie má kapacitu 1780 mAh, to si myslím docela slušná hodnota. Vestavná paměť je 16 GB, mluvím o té uživatelské. Ramka je 1 GB, samozřejmě něco si ukousne systém, zbytek pro uživatelské aplikace. No a ještě bych měl dodat asi údaj o procesoru. Máme zde samozřejmě dvoujádro a to je taktováno na 1200 MHz, tedy 1,2 GHz. Další informace o krásné Motorola Razr najdete na www.mobilmania.cz a já na závěr přidávám ještě jednu optimistickou zprávu, která zatím ještě není potvrzená, ale máme docela hodně důvodů jí věřit, a to právě, že s touto Motorolou bychom se v prosincové měli od prosince setkat v nabídce operátora Vodafone. Jaká bude cena? Necháme se překvapit, odhadujeme necelých 14 000 korun.